Zapomněli jste na Mnichov? Tady jsou ti, kteří ho připravili. Frank, Hitler, pan Gauleiter Henlein. V jejich národním kroji nesměla chybět dýka. Výstava v bývalé Henleinově vile v Liberci ukazuje nacismus v jeho pravé podobě. Jejich smělé plány i zvrhlé činy. Osm let uplynulo od Mnichova. Nezapomeneme. Nezapomeneme na jejich šibenice. Nezapomeneme na zdi koncentráků, za kterými umírali nejlepší čeští lidé. V Liberci, v sídle německých zrádců, slibujeme si. Nezapomeneme. A tady...